Nadčasové portréty a figurální obrazy zářící životem a pestrými barvami. I tak se dá popsat výstava jedné z nejvýraznějších malířek současnosti Romany Šubrtové. Přestože její život poznamenal tragický osud, na její tvorbě to po technické ani tématické stránce přinejmenším okem laika poznat není. Života Budiče, pro mě ta tvorba samotná a myslím, že i ty obrazy budou dělat radost jako jiným lidem. Ona měla někdy v roce 2015, tuším, úraz, do té doby malovala pravou rukou, ale ona se nevzdala. A přesto, že nemoc a ochrnutí a různé komplikace, zdravotní handicapy, u ní postupovaly dál a dál a na tu pravou ruku ochrnula a nemohla malovat, tak to nevzdala. Naučila se malovat levou rukou. Nic toho nezbylo, protože potom úrazu a tu pravou ruku nezvednu nahoru. A zvednu jenom takhle a tím to končí. Takže jako byla to nutnost, že jsem chtěla teda malovat a že jsem opravdu chtěla. A to se jí vyplatilo. Po menší výstavě v kavárně Art and Coffee dostala umělkyně nabídku na výstavu tady, ve Štěpánské ulici v Galerii 1. Návštěvníci si tu prohlédnou 35 obrazů, z nich část vznikla ještě před nehodou a malířka je tedy vytvořila pravou rukou. Vystavené jsou tu ale i obrazy namalované v době po úrazu, kdy je už umělkyně namalovala rukou levou. Jeden z obrazů navíc vznikal před i po nehodě a namalovaný je takzvaně obouruč. Jsme vybrali vlastně retrospektivně různé obrazy různých období, tak aby to bylo vidět, teda, co se malovala tou pravou rukou ještě, pak je tam jeden obraz, který se malovala teda oběma rukama, dá se říct, a ty nejnovější, co vidíte tady za mnou, že se malovala už levačkou. Rozdíl ale téměř nepoznáte, navíc ani po úrazu malířka do svých obrazů tragédii nepromítá. Tahle výstava specifikuje její tvorbu, která, i kdyby se dalo čekat, že ona se zabývá hlavně figurální malbou, tak by promítala asi do té své tvorby něco tragického, něco dramatického, že by se vlastně s tím osudem nějakým způsobem chtěla vyrovnat. Ale přitom ona maluje pohádky, ona maluje zahradní témata a když to tady vidíte všechno, tak je to hodně pozitivní výstava. Romana Šubrtová zkrátka zůstává nezlomnou optimistkou a přesně to se i nadále spolu s pozitivní energií odráží i v její práci. Kristýna Svobodová, Televize Praha.